to zapředení prostoru o těch optických lahvech, což je zase jeden z problémů hodně zajímající. Ta věc, která odrážela ten trojúhelníkový nebe. Bylo původně a vlastně tak jako je to u všeho, tak přijde pak člověk, který má nějaký navíc něco v sobě a najednou se z toho tam do toho začne vkládat svoje emoce a svůj nějaký životní pocit a názor a tu podmožil a ujištění se tím jako jenom žije právě, protože to bylo tak vysoký, no tak jsem to myslel všechno. No a pak tady jsou ty věci. Yeah.